Čus, Tite, zdraví tě. Čus, zdraví tě Mr. Macchiato a vítej u úvodního videa na kanál Origiplay. Jo, budeme tam točit let's play o gameplayu věci, recenze a ostatní hovna. Já tam vlastně točit Hitmana Absolution, protože jsem tam chtěl točit to Slenderman Arrival, ale technický problémy jsou tyhle. Jo, a já tam začnu natáčet The Moment of Silence a občas nějaký gameplay a ostatní čip. Takže určitě dej odběr a čekuj naše další videa. My se s tebou loučíme a zatím čus! Čus!